Dobrý den, posloucháte opět další díl Přepište dějiny. Už jsme se dávno přehoupli do prosince a blížíme se ke konci roku. Takže pokud nás čekají ještě nějaké veřejné vystoupení a výjezdy a setkání, tak dnes večer, den, kdy to věšíme na sítě, se můžeme potkat v Brně, kde budeme křtít naši třetí knížku. V Šelepce, tak pokud ještě jsou kapacity, tak přijďte, rádi vás uvidíme a pohovoříme. A v pátek se objevíme 15.12. v mých téměř rodných Dačicích na téma dačických dějin. Já se rád nechám poučit. No, já se budu ptát, co znáte vůbec z Dačic. To bude krátký večer. Tak uvidíme. Dobře. Tak ano, a potom se budeme vídat zase ve veřejném prostoru nějak až od půlky února, na což se už teď těšíme. Dáme si chvíli klidu. Sice ne na sítích, ale rozhodně fyzicky. V lednu nevyjíždíme a od půlky února už zase vyjíždět budeme. No a pokud nás chcete mezi tím číst, tak jak už jsme naznačili, tady naše třetí knížka, přičemž i obě předchozí jsou stále ještě k dostání. Každou středu v deníku N. Pokud byste chtěli bonusové části, což můžeme jen doporučit, tak se vyskytujeme na Gazetistu a na Hero Hero pro ty, kteří nás chtějí podporovat, za což už teď děkujeme. Tak já myslím, že technická hlášení jsou u konce. Tak a můžeme do dnešního dílu, ve kterém se po nějakém čase zase vrhneme výrazněji do 19. století, což mě vždycky těší. A navíc to probojíme se speciálním hostem. Tak. Je 13. prosince. Včera se v Národním muzeu něco dělo. No, odehrála se tam taková poměrně významná věc, akce. Po, řekl bych, až mnoha letech příprav, směrování, možná i snů některých, se konečně v budově Národního muzea objevila bysta hraběte Haracha, která už tam bude potom přemístěna na své definitivní místo, ale už tam bude vlastně, doufejme, na pořád. A to je prostě velká věc, protože Harachova osobnost je zrovna s Národním muzeem a kdyby jen spojena takovým způsobem, že je dobře, že 12.12. symbolicky v den jeho úmrtí se tam objevila. Pokud chcete, tak se můžete přijít podívat do Panteonu Národního muzea, kde je vystavena ta bysta, než půjde na fasádu, a můžete se setkat takhle s Janem hrabětem Harachem. Nicméně, my jsme si pozvali hosta, který nám vysvětlí, kdo Jan Harach byl, protože myslím si, že to není jméno, které je úplně běžně známé. No ale zároveň ten výkon, ta role v 19. století je tak mimořádná, že budete mít pocit po tomto díle, že Harach byl doslova u všeho, pokud šlo o vše významné v jeho životě. No, já vítám u nás v Přepište dějiny pana Jana Luštince, který přijel z Jilemnice za námi. Dobrý den. Dobrý den. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Rod Herbert Harachů zanechal v českých dějinách hlubokou stopu. Je to tak, Jan Nepomuk z Harachů je v dnešní době hodně pozapomenutý. Pod jejich rukama rostly paláce, ožívala příroda, do kraje přicházeli lidé. Ale pane vrchní, že by i pašeráci měli sky? Vždyť jich je tu jenom 8 párů, co hrabě pro myslivce objednal. Ne? Na zdraví, pane učiteli. Jan František Nepomuk hrabě Harach podporoval českou věc a stál mimo jiné i u zrodu Národního muzea. Ovšem o divadlo se zasloužil nejenom prostřednictvím té stavby, ale i kulturně. On totiž vypsal soutěž na původní českou operu. Dělám novou operu. Vy jste obdivuhodný člověk. A vyhrál nám dneska velice známý Bedřich Smetana se svojí vůbec první operou Braniboři v Čechách. Braniboři nebyli provedeni. Čekají na rozhodnutí poroty a on už píše novou operu. Komickou vesnickou operu. Byli tvůrčí, inspirativní a zanechali po sobě hluboké stopy. V roce 1842 se stal členem Matice české, instituce, která od roku 1831 působila při Národním muzeu. Velkou bystu nad muzejní schodiště by měli do bronzu odlít řemeslníci v Jizerských horách. Máme zachovaný model od Bohumila Kafky. Bohužel nikdy nebyl odlit, protože po smrti hraběte Haracha za chvíli vypukla první světová válka a první republika bohužel šlechtě příliš nepřála. Však se to pozítří ukáže, já se vsadím, že kdo má sky, ten velikonoční jízdě neodolá. On sice podporoval českou myšlenku, on byl skutečným vlastencem, ale nebyl nacionalistou. Poctu Harachům skládá i výstava ve znamení tří pštrosích per v Jilemnickém zámku. Žil 81 let a vlastně až do své smrti v tom roce 1909 byl velmi aktivním. Láska, obětavost a vynikající organizační schopnosti. Já se, pane doktore, vlastně zeptám tak jako na začátek trošku provokativně a drze. Jan Nepomuk hrabě Harach, dlouholetý kurátor Matice české, prezident Národního muzea a já nevím, jaké všechny funkce vykonával. Proč letos mu dělat bystu?
My nesmíme zapomenout, že pouze do roku 1914, respektive 18, se někdo zajímal u nás o šlechtu. Mezi válkami se stala šlechta tak trošku horkým bramborem. Nevědělo se, co s ní. No a hovořit o okupaci německé a potom následně o komunistické diktatuře nemá smysl, protože tam skutečně česky orientovaný šlechtic neměl naprosto místo. A tak se stalo, že 15. prosince bylo rozhodnuto, že bude zbudována bysta hraběte Jana, protože jeho zásluhy o Národní muzeum, ale nejen o ně, jsou historické. A bylo hned rozhodnuto, že tu bystu bude dělat Bohumil Kafka. Takže ten se záhy dal do práce a vytvořil modely pro tu bystu. No ale přišla pak válka a jak říkám, ty události, které šlechtě nepřáli a pomaličku se mělo zapomenout. Typické je, že jediným, kdo vzpomněl na hraběte Haracha ve velmi dobrém mezi válkami, byl historik Pekař, Josef Pekař, který poukázal na to, jak tady se vlastně byl hrabě Harach za českou státnost, za naši emancipaci a tak dále. Ono je to teda hodně symbolické, protože jednak Pekař, což máme my rádi za první republiky, rozbíjí takový ten jako nový narrativ a nový příběh, že jenom to české a šlechta špatně a po Bílé hoře jsme trpěli a on se snaží vysvětlovat tu pozemkové reformy, u role šlechty, ale ta symbolika ještě v jedné věci. Na začátku, nebo těsně před druhou světovou válkou v roce 1937 Josef Pekař umírá a jeho bysta se také dostává do Panteonu. Jenomže hned na začátku 50. let Zdeněk Nejedlý a spol. Jako vyhodí a my jsme ji tam v roce 2018 vrátili. Takže symbolicky se ti dva potkávají, kdy Pekař je tam od roku 2018 a nyní od roku 2023 bude Národní muzeum Harach. To se mi líbí. To je hezké. Já když jsem před několika lety natáčel s bratry Podstatskými ve Velkém Meziříčí, jejichž maminka byla rozená Harachová, ano, že patří také do rodiny, tak František Podstatský Lichtenstein vyprávěl takovou hezkou historku, že když byli v Chile v emigraci a potřeboval se tam nějak jako úředně zapsat, tak vysvětloval tomu úředníkovi, že se jmenuje Podstatský. A ten Čilan říká, tak to jste Polák. On říká, ne, já jsem Čech, což on neznal, tak říká, tak to zkusil, říká, tak já jsem Lichtenstein. Říká, a tak jste Němec. Říká, ne, já jsem Čech. Furt to nepomáhalo, říká, já jsem Harach. A ten se rozsvítil úplně, říká, tak to jste Arab. Takže kdo byl Jan hrabě Harach z tohoto hlediska? Jan hrabě Harach byl nepochybně Čech. On to vždycky deklaroval, takže často hovoří... Takže včera bychom to nevysvětlili. Ne, nevysvětlili, ale on vždycky hovoří o své milované mateřské řeči, o jazyku českém a taky ho dobře ovládal samozřejmě. A když se podíváme na jeho korespondenci, tak vidíme skutečně, že on se dopracoval vynikající znalosti a předal tu znalost taky svým dětem. Takže když čteme třeba korespondenci jeho syna Oty s Juliem Zejerem, tak zjistíme, že to má vynikající jazykovou úroveň, kterou i dneska bychom mohli závidět. Takže on se deklaroval vždycky jako Čech a vždycky také hájil české zájmy. Kde se to v něm vzalo, když to řeknu takhle? Protože to není úplně jako většinový pohled, možná Češi v řadách šlechty, ty já vnímám jako spíše zemské vlastence a ne spojené s tím jazykem. Je to třeba vychováním nebo rodinou nebo osobnostmi, které potkal v tom mládí? Harachové jsou zajímavý případ šlechty, která vzejde z Čech, je český rod, ale vezme to přes Rakousy zpátky. To je zajímavé, ono se hovoří o tom, že teda oni pocházejí z jižních Čech, jmenovitě z vesnice Hora nebo Horách u městečka Kaplice a jsou tam doloženi. Dokonce víme, že tam byl třeba Přibyslav a tak dál. Takže ti tady působili, ale nikdy nedosáhli nějakých vyšších postů. Ale my víme, že ve stejné době jsou Harachové také na druhé straně hranice. A vlastně odtamtud pak přichází ta druhá linie sem do Čech. Dostává se sem v 17. století, ale je vidět, že tam nějakým způsobem to povědomí existovalo. No, ale ta hlavně... hranice znamenala něco jiného než dneska. Ano, ano. Ale co je důležité, oni k té zemi velmi přilnuli. Konec konců oni byli význační diplomaté a Karel I. z Harachu byl ve službách Rudolfa II. Vynikající diplomata je zajímavé, on se o něj odklonil, protože říkal, že není schopen Rudolf II. V závěru života vůbec žádné politiky. Tak se přiklonil k Matyášovi, pak tedy k Ferdinandovi II. Ale ono to nebylo tak docela prospěchářské, jak by se mohlo zdát, protože on do toho musel investovat obrovské peníze. Ale Harachové měli obrovský tedy talent diplomatický a oni se všude prosadili a tím si vybudovali obrovskou pozici.
On ji vybudoval také i pro své děti, ale na druhé straně on tu rodinu taky nesmírně zadlužil, takže jeho děti měli za úkol tady vybřednout z těch dluhů, což se jim podařilo, ale tu pozici u dvora si zachovali. A někteří byli velmi výjimeční, připomenu kardinála Arnošta Vojtěcha Haracha, který je tak spojen s Prahou třeba a tak dále. Mohl bych jmenovat Otu hraběte Haracha, který byl ve službách Albrechta z Valdštejna, byť se pak ve zlém rozešli. A mohl bych jmenovat dál a dál a dál. Takže oni tady se vlastně s tou zemí pomaličku zblížili, zžili a vidíme, že u nich začíná pomaličku, ale jistě vznikat zemské vlastenectví, jak jste prvé říkal. A tu zemi mají opravdu rádi a bojují za ní. A pak přicházejí samozřejmě tereziánské a josefínské reformy a tam oni se tedy velmi ostře staví proti politice Vídně a té centralizace neláká. Takže stojí proti tomu a když Bedřich August, který byl velkým odpůrcem centralizace, umírá v roce 1749, tak se Marie Terezie poznamenává, že je ráda, že zemřel, protože by asi způsobil veliké komplikace. Takže oni tedy vlastně nějakým způsobem přilnuli k téhle zemi. A ono to šlo dál, protože oni byli vždycky opravdu na postech, vynikajících postech a kam vstoupili, připomenu třeba Neapol, kde Tomáš Alois Raymond Harrach sehrál nesmírně významnou roli a jen tak mimochodem velmi tím ovlivnil třeba i vývoj umění tady ve střední Evropě. Ale oni tedy najednou říkali, tak my přeci nebudeme dělat úředníky, my nechceme dělat úředníky ve Vídni, my nechceme opustit tenhle ten starý systém, který nám vyhovoval a který dával těm zemím mnohem větší prostor. A tak pomaličku odcházejí tedy do Čech a věnují si především tedy hospodářství ve velmi širokém měřítku. To znamená, odcházejí do země, která jim je blízká, oni mají majetky sice taky v Rakousku, ale ten základní mají v Krkonoších v té době. Něco málo mají na Hradecku, začínají hospodařit a hospodaří většinou tedy na území, které je osídleno českým obyvatelstvem. A oni pomaličku tedy pronikají do toho českého prostředí. Přibližují se i tomu obyvatelstvu. A přibližují se tomu obyvatelstvu, ale nejen to, oni dělají velice moudrou věc. Začíná tím František Arnoš, hrabě Harrach, to byl syn našeho slavného Jana, ale pokračuje v tom Jan, že on nejenom, že má tedy to rozsáhlé jelemnické panství, ale zároveň buduje rozsáhlý statek také na Hradecku. Základem je panství Sadová, přikupuje další statky a vytváří tady další rozsáhlé dominium, takže najednou tady dochází k takovému zvláštnímu vyvážení, které má hospodářsky nesmírný význam, protože jedno je tedy zemědělské panství, druhé je založeno v horách především na průmyslu tamnějším, to znamená sklářství, plátenictví a lesní hospodaření. A to je úžasné, protože je schopné se to vyvažovat tak, že nedochází nikdy k nějakým hlubokým krizím, protože buď je dobře na Hradecku, nebo je dobře v Krkonoších, a nebo je dobře na obou místech. A samozřejmě to obrovské mecenářství, které nacházíme u Jana, by bez tohohle nebylo možné, ale to si Jan velmi dobře uvědomoval. To jsem chtěl zmínit, nebo možná jako zdůraznit, že vlastně to, co vnímáme jako ten velký kulturní vzmach a mecenářství a osobnosti, ono to musí mít nějakou ekonomickou nebo hospodářskou základnu, která musí být stabilní a bez toho nejde dělat v fuzovkách národní obrození, trošku si to jako zlehčuju, ale vlastně mecenášti musí mít nějaký jako finanční předpoklad. Mně se to líbilo, když jsem se díval do věcí, které vy jste publikoval, protože článku a knih jste o Harachších a zrovna o Janovi vydal docela dost, takže tam bylo kde zalovit i v těch korespondencích a tam je to krásně vidět, kde na jedné straně máte tu představu toho mecenášství jako něčeho, co sype ty prostředky a nehledí vlevo vpravo, což když mu píše Marie Červinková Rígrová, máme tady pražské děti, které potřebují na čerstvý vzduch. A ta představa děti na čerstvém vzduchu, tak on říká, a jestli nemá nějaké volné domy, kam by mohli děti odjet na jeho panství, tak on říká, domy nemám, ale mám na svém panství spoustu dětí, které jsou na čerstvém vzduchu, ale mají bídu. Jak se to staví do těch reálných základů. A tam je krásné, on to končí ještě větou a na své horály dlouho tam píše, já musím v prvé řadě pamatovat, což je také hezkým svědectvím. Ať se pražské děti prostě nadýchají čerstvého vzduchu zdarma. Ale na druhé straně máte příběh, kdy on pomáhá vzniku Českého domu ve Vídni,
spolkového domu, kde ty spolky nemají ty prostředky, aby si koupili barák ve Vídni a měli zázemí, kde můžou fungovat. A on třeba osloví Josefa Hlávku a říká, je potřeba asi 200 tisíc zlatých, pak to se postupně jako něco sežene, tak se to redukuje asi na 70. A ten Hlávka vlastně dá 10 s tím, že to je jako všechno, co dá, a ať se jako spolky snaží být samostatné a nedoufají v almužny. Jo. Zase ten kapitalismus český. Ale tak obědat se jako by toho strany, jako dáváme, ale víme, že lidé se totiž. Typicky. Nejen to, ale on Hrach si vždycky důkladně prověřil ten terén, do kterého jde. A on si uvědomil věc, kterou Hlávka nevěděl v té chvíli, že Vídeň, česká Vídeň je rozdělená do dvou skupin, že tam jsou ti, kteří tam jezdí studovat, ale oni tam studují s tím, že se vrátí do Čech. A oni vlastně s tím běžným českým obyvatelstvem prakticky nemají žádné kontakty, což si uvědomí Jan, že není vůbec dobře. A publikuje velmi rozsáhlou a velmi zajímavou hutnou studii, jmenuje se tedy Čechové vídeňští nebo Čechoslované vídeňští v časopise Osvěta. Nechává si sám spočítat, kolik tam je asi Čechů. Tenkrát mu jich napočítali 140 tisíc, pak jich bylo ještě mnohem víc. A on je to říká, velký teď... systematik. Je to ano, systematik. Ano. A takže on to nejdřív podloží tím, pak říká, ale to jsou lidé, kteří žijí často na pokraji té vídeňské společnosti, jsou opovrhovaní, přijdou sem, znají česky, neznají německy, každý se jim směje, že neumí říct rozhodně německy, ale on říká, my se o ně musíme postarat. Ten člověk, když sem přijde, tak aby se naučil pořádně německy, tak to musí dělat předmateřský jazyk. Ale my těm lidem musíme dát to, co má dát každé správné hlavní město, že tam přijdou a že se nikdo nebude zastavovat nad tím, že je někdo Čech, že je někdo Němec, že je někdo Jihoslovan a tak dál a tak dál. A my musíme zajistit české bohoslužby, české školství, my musíme samozřejmě zajistit také spolkový život. A on si tohleto všechno tedy zpracuje, pak dá přesný návod, jak se má postupovat, který jen tak mimochodem je adresován také císaři a vládě, a začíná za to bojovat. A na druhé straně bojuje úspěšně, musím říct, a na druhé straně tedy samozřejmě sám sahá hluboko do vlastní kapsy. Ano, aby to podpořil, protože si uvědomuje to, co uniklo Hlávkovi, že nejdřív se to musí nastartovat, ten proces, a pak to bude všechno pořád. Nejdřív zainvestovat a pak můžu být samostatní. Ale zároveň investovat do něčeho, co znám, co si jako osahám. My dneska máme obrovský odstup a my víme, že ten jeho přístup byl správný, protože to, co on tam založil... To není ani romantika? Ano, to nebyla romantika, protože ono to tam všechno žije. Tam je dodnes český dům, on se dneska jmenuje Hotel Post, protože za druhé světové války se musel zrušit název český dům. A jsou tam školy, je tam český kostel, na který Jan přispěl obrovskou částkou. Ano, to tam je v majetku Čechů, abych to řekl přesně. Existuje tam spolek Lumír, existuje tam Slovanská beseda, Komenský samozřejmě, kde hrabě se hrál nesmírně významnou roli, ale těch spolků je obrovská řada a vídeňská menšina se teďka k Harachovi taky velice výrazně přihlásila, protože on byl nazýván vždycky tedy otcem vídeňských Čechů a myslím, že právě ta jeho to působení ve Vídni patří k tomu nejvýznamnějšímu, co po něm zůstalo. My tam dodnes máme tedy školy, že školství, je tam dneska i gymnázium, což byl sen hraběte, který se nepodařilo za jeho života uskutečnit. Takže ono to všechno žije a to si myslím, že je taky tak velice signifikantní právě pro hraběte Haracha, že spousta aktivit, které on vytvořil, jsou dodnes žije. My jich dodnes užíváme, což se nedá o mnoha dalších lidech říci. Zároveň ta Vídeň má v sobě možná tu nevýhodu, jak nahlížíme na naše exulanty, emigranty, Čechy v zahraničí a vlastně je nevidíme velmi často. Ano. Tak si neuvědomíme, že vlastně je tam třeba silná komunita, silná tradice. I proto si myslím, že až na výjimky, kromě toho, když někdo uvědomí Harachov, tak vlastně on vypadl z té paměti, nebo vypadává z té paměti jako obecné. Jenže v jeho době to nebylo zahraničí. No, právě proto. V jeho době to bylo jako zcela přirozené. Hlavně pro něj, on to navíc nevnímal jako ani nemohl. Zlámat cecha Vídeň, že ne. To nebyl jeho postoj. Ale přitom zase ta jeho vize byla velice životná, protože on říkal, ale Vídeň má být hlavním městem, to znamená, ona opravdu musí poskytnout ten domov všem. Ať je to hlavní město pro všechny. Ano, je to hlavní město pro všechny, to znamená, nikdo tam nesmí být diskriminován. A to byl základ, na kterém on se snažil stavět a nakonec víme, že se ho podařilo prosadit, ale trvalo to strašlivě dlouho a dneska ta vídeňská menšina žije jako plnoprávná, můžeme říci. Jak on tak... to měl politicky?
Politicky on byl samozřejmě konzervativní politik a samozřejmě... Byl se dal jak v Říšské radě, tak v Zemském sněmu ve svých dobách? Tak nejdřív samozřejmě v Zemském sněmu a pak, když zemřel otec v roce 1884, tak také vstoupil do panské sněmovny. On byl samozřejmě konzervativní politik, ústavověrný velkostatek samozřejmě reprezentoval, ale na druhou stranu byl velice blízký Rieger, takže staročeši mu často byli mnohem bližší, protože viděl, že tam tedy může dosáhnout něčeho, co v tom ústavověrném velkostatku dosáhnout nemůže. A jeho velikým snem je, aby se tedy vytvořila jedna velká národní strana, která by dokázala tedy hájit zájmy českého národa, ale která by stála na těch konzervativních pozicích. Proč konzervativních pozicích? Protože my víme, že ta politika, dejme tomu mladočeská, se stále více radikalizovala a víme, že tam se pěstoval hodně nacionalismus. Na německé straně samozřejmě taky obrovským způsobem, ale on říkal, ale tohle je cesta, která nás může úplně zničit. Tak pojmenoval to dobře. Ano, pojmenoval. Zároveň se na ní všichni vydali. Ano, a on řekl jasně, jediná cesta do budoucnosti je smíření obou národních kmenů, které tady žijou v tomto prostředí, protože jinak se může, a to píše v roce 1906, monarchie rozpadnout, protože nevyřešili se česká otázka, nevyřeší se potom ani problémy Rakouska. Přitom on tam velmi jasně říká, podívejte se, ale píše i podání samotnému císaři, tady je potřeba zvážit jednu věc. Máme tady na jedné straně, tedy už bohužel, on to neměl, z toho radost neměl, rakousko-uherské vyrovnání, on si ho nepřál, on říkal, když bude rakousko-uherské vyrovnání, tak tady nabude vrchu tedy němčina a maďarština, ale monarchie má většinu Slovanů, takže to musí se pokračovat. A... Ta hegemonie byla prostě u dvou národů. Mě u něj ještě jako politicky vlastně jako zaujalo, samozřejmě, když se podíváte na ten život. Běh. On je ročník 1828 ano. A jako 20letý se objeví v Praze na vlastně historickém slovanském sjezdu. Jo? Jsme v revolučním roce 1848. A teď to, co jste říkal, tak prostě proběhne půl století a on se v roce 1906 vyjadřuje k té česko-německé otázce, ale vyjadřuje se vlastně v období, kdy mezi lety 5 až 7 probíhá prostě obrovská veřejná válka o všeobecné volební právo a politika vypadá úplně jinak. On vlastně 3 roky před smrtí definuje ten problém, ale vlastně si prožil těch několik dekád, za mě to v něčem, bude to z ní jako zajímavější než Palacký, že 20letý Harach je na slovanském sjezdu a je to jiná atmosféra. A prostě těsně před smrtí Harach mluví v situaci, kdy prostě roste sociální demokracie, nacionální spory se vyostřily a politika je úplně jiná a jsme chvíli před válkou. Ten rok 1848 je to pro něj zlom? Politicky? Byl, bezrání? Byl, ale tam se zase vracíme k jeho otci, který už tedy se cítil jako Čech. On to s tou češtinou neměl tak úplně jednoduché, ale my víme tady v tom kruhu, jak sedíme, že spousta vlastenců v té době neovládala dobře češtinu. Tak to je 1848, ani čeština neměla ano, s češtinou ještě jednoduché. Vzpomeňme i na Smetanu, který tak, se ano, musel doučit češtinu a víme, jak to skřípalo. Takže on to byl často, to byla opravdu ta vůle tedy být tím Čechem a otec Janův se k tomu hlásil a on tedy si zasloužil o to, jednak on pořádal slavné slovanské bály ve Vídeňském paláci. On také dal Janovi českou výchovu, tam nesmíme zapomenout. Jan Erazim Vocel, obrovská osobnost spojená i s Národním muzeem. Tam jsem směroval v rámci té výchovy, že najednou máte vychovatele, který je prostě básník, profesor archeologie, dějin umění, prostě obrovská jako osobnost českého národního hnutí, která vás formuje vlastně v rámci vzdělávání. Wendelin Greenwald, Jaroslav Vrťátko, knihovník Muzea království českého, on se stal vlastně Harachovým podřízeným posléze, ale vždycky tam vzniklo přátelství a já jsem nedávno našel dopis, kdy tedy po 18 let po Vocelově smrti hrabě posílá jeho dceři a panáš asi 150 zlatých a říkal, že to dělá z vděku k jejímu otci a že jí to bude posílat i nadále, takže ten vděk tam byl skutečně zcela mimořádný a že Vocel Jana nesmírně ovlivnil, to je bez debat. Ostatně tam máme ty první takové ty dětské pokusy. A tam vidíme, v čem vyrůstal hrabě Jan, protože on tedy žil samozřejmě po těch sídlech, jak tady u nás v Čechách, tak ve Vídni. A jednou, a to bylo v roce 1843, dostal k Vánocům divadlo. Ale nebylo to žádné pimprlové divadlo, protože mě to byla skutečná scéna, protože byla umístěna ve velikém sále, kde býval biliár, jak tam píše. Dostanete divadlo, představte si to.
A on teda A máte Ježíška vyřešené. A tam je úžasné, že on nastudoval z vděčnosti tatínkovi se svými přáteli kus, který se jmenoval Popel und Lobkowitz v němčině. A otec říkal, nohoži, bylo to hezké, ale já bych rád, aby to bylo taky české. Tak oni nastudovali potom Rohovína čtverrohého a o tom velmi podrobně referuje hrabě Jan s tím, aby to bylo očištěno také v Květech a píše, jaký ohlas to ve Vídni mělo. On říká, že se rodiče tak trošku báli pozvat některé šlechtické rody, ale že ten úspěch byl obrovský a že naopak se jim dostalo spousty výčitek, proč tedy nebyli k tomuto představení pozváni. Ale tady vidíme prostě ten vývoj. Jo? Vidíme, že Jan Razim Vocel, který byl duchem samozřejmě celého toho představení, Jana vedl a my víme často, jak ho zdokonovalo v češtině, že ho upravoval, říkal, tohle by bylo lepší a tak dál, takže on ho skutečně vychovával i k tomu dobrému a preciznímu českému vyjadřování. Taky vlastně určitá tradice otce vychová Vocel, syna vychovává Zejer, vlastně ano. Vstupují do té rodiny výrazné literární figury. Je další věc, že oni tady jako vychovatelé si vždycky vybírají opravdu excelentní muže. Já bych se ještě podržel u toho roku 1848 jedno věcí, protože jsem se díval, co jako následuje v tom životě, tak on se ano, s otcem zúčastní slovanského sjezdu, který, jak víme, je rozehnán a vznikne pražská revolta tady, musí Windischgrätz tady střílet. Ale ten slovanský sjezd má obrovský význam pro něj, protože on tam je jenom náhradníkem v nějakém výboru. Jo, ale on tam poprvé dostává jakousi politickou funkci a poprvé se účastní takhle významné akce a oni tenkrát jako velmi významnou vnímali. Je docela zajímavé, že oni se zřejmě nestotožňovali s tím postupem proti samozřejmě slovanskému sjezdu a tak dál, takže je tam docela zajímavé, že navštívili třeba představení Jana Husa od Tyla v divadle a tak dál, což byla určitá forma protestu taky. Což zní pořád tak hezky vlastenecky česky, tak přes ta divadla, přes ty salony. No ale on v roce 1849 jako 21letý vstupuje do armády a účastní se potlačení revoluce v Uhrách. Tam je potřeba zvážit dvě věci. Jedna tedy u šlechtického synka, tedy armáda, toho prvoře, ta armáda byla víceméně povinností. My nemáme ani jednou doklad o tom, že by Jan měl nějaké zájmy vojenské, ono ho to nějak neuchvátilo. Důležitější spíš bylo, že on ještě než vstoupil do armády, tak v roce 1849 kvůli Uhrům putuje na Rus a on tam je vlastně jenom jako přívažek, bere ho tam jeho strýc. Kníže Lobkowitz. Lobkowitz, Jiří Lobkowitz ho tam bere a on se rozhlíží potom. A to je tedy výprava, kterou posílá mladý František Josef I. Ano. S žádostí k Mikuláši I. o pomoc proti Uhrům. Takže to už je ale vysoká politika. To je vysoká je politika vlastně. A v podstatě můžeme říct, ale je v souladu s tím českým myšlením, protože tam se počítalo s tím, my pomůžeme a čekáme za to, že za to bude nějaký bonus také pro nás. Chcete tím říct, že František Josef posílá zvací dopis? On žádnej nepřišel. I z deputací, no. No ale jak byla to žádost o pomoc? Ano, jako, bohužel žádný bonus se nekonal. Z toho českého národního pohledu, jak u Lobkowitze, tak u Haracha je to takové, jako pozveme Rusy proti Maďarům, ono nám to něco vynese, že jo? Vlastně najednou je to praktická ale politika, to je, není to ten salon na to divadlo. To zkouší i Slováci, děláme jednotky proti Maďarům a něco nám to vynese, ani si to nevyneslo. V podstatě, ale to hlavní, co si z toho vytěžil hrabě Jan z návštěvy Ruska, bylo, že ho poznal vůbec. A on si hlavně, on byl austroslavista, ani ve snu ho nenapadlo, že bychom se měli nějak více zblížit s Rusy, protože byl příliš realistický, než aby si neuvědomoval, že tam jsou taky velké stíny. Samozřejmě, ale uvědomil si jednu věc, že to je pro nás obrovská příležitost i pro obchod a tak dál. A víme, že pak si tam sám zařizoval třeba obchody se sklem a tak dál. Takže pro něj jako partner to Rusko bylo vždycky velmi přijatelné. No tam tu se pak vrátil, pak nastoupil do té armády. Vystupuje z armády v roce 1856. Typické je, že to je pohádce s nadřízeným samozřejmě a nikdy na tu armádu nějak nespomíná a co je zajímavé, rád nosí pouze uniformu. A nosí většinou uniformu uherskou, což je zajímavé, protože on Uhry strašně neměl rád. On říkal, to je zvláštní spojení. Uherská vláda je asiatská, což bylo tedy odsouzení v tom nejtvrdším slova smyslu a nesmírně jí měl za zlé, jak se kovají ke Slovákům. To popsal taky dobře vlastně v rámci té jako šovinistické maďarizace, která tam probíhá v tom dalším půstoletí. Taky Slovákům velmi pomohl, což málo kdo ví, protože ta pomoc, a to on sám píše, my musíme
pomáhat tak, aby se to příliš nevědělo, protože oni by měli pak na tom Slovensku peklo. Ano, což... Takže když bylo zrušeno poslední gymnázium, tak on říká, tak my musíme zařídit, a pomáhá není na to samozřejmě sám, musíme zařídit studium pro slovenské studenty u nás, ale nebude to v Praze, to je pro ně moc daleko, bude to v Přerově. Ale všechno se to musí dít v naprosté tichosti, protože by z toho měli jak tedy ty exponenti z naší strany, tak zejména ti slovenští studenti doma a jejich rodiče peklo. Utajené gymnázium vlastně. Jo, takže tam se hrá důležitou roli. Ale pardon. Zase velmi jako dobře věděl, jako o co jde a o co se tu hraje. Ta gymnázia jsou zrušená na počátku 70. let 19. století. A já vždycky říkám studentům, tak si vezměte, že do roku 75 se zruší všechna tři slovenská gymnázia. A teď počítejte dekády. 85, 95, 05, 15, 4 desetiletí nemáte na Slovensku střední školu ve slovenštině. Co, jak chcete vychovávat elity a generace? Takže i tady Harach pochopil... I tady Harach pochopil, že prostě bez toho vlastně nemůže vůbec jako ten národ jako přežít. A to je typické pro Jana. On říká, ale prosím vás, ať tam nefiguruje ani moje jméno, protože to udělají politickou záležitost. Takže on přispíval, ale naprosto v skrytu. Dokonce našli i člověka, který to bude vyřizovat, který měl být pokud možno nenápadný, ale spolehlivý, to bylo důležité. Takže vidíme, že ta péče o ty Slováky byla skrytá, ale byla významná. Ale vrátil bych se k muzeu a k Matici. Jak se k tomuhle dostal a co vlastně vykonal pro Matici Českou a pro Národní muzeum? No, proč je tak podstatný pro ty instituce? To je velmi zajímavé. On vstoupil do Matice České v roce 1847, tak to byl ještě mladík. To bylo 19. Ano, ale nesmírně se tam těšil. Těšil se, že vstoupí do Matice, že to má od tatínka přislíbené. Vstoupil do ní a on se orientoval. Samozřejmě i ten 48. rok tam se hrál svou důležitou roli. Pak přišlo to období tedy Bachova absolutismu, které bylo opravdu velmi, velmi jalové, ale pro Matici vlastně nebyl až tak kritický v tom smyslu, že spolkový život u nás byl tedy velmi omezený. No a když spadnul Bachův absolutismus, tak najednou došlo k obrovské explozi toho politického i společenského života u nás a ono to tu Matici trošku odsunulo stranou a dostala se do velmi svízelné situace. A teď se hledal někdo, kdo by té Matici dokázal pomoci. To znamená, aby byl dobrý organizátor, aby byl to člověk, který tedy dokáže sahnout do vlastních peněz taky a člověk samozřejmě, který je přesvědčeným vlastencem. No hledáte movitého manažera s pochopením. A Václav Ladivoj Tomek říká, myslíme ať na hraběte Haracha, že on by byl ten nejlepší. No, když hrabián vstupuje a stává se kurátorem Matice České, tak Matice je v zoufalém stavu. Má obrovské dluhy, samozřejmě není schopná vydávat větší množství literatury, protože ona na to prostě nemá. A hrabě Jan první, když vstupuje, tak říká, tak tady se nejdřív musí udělat ve všem pořádek. Jednak se musí zaplatit dluhy, tak třeba naživě vázlo tenkrát asi 14 zlatých. Což byl časopis. Ano, jo, tak on to zaplatil všechno ze své kapsy, řekl, další vydání klidně zaplatím také ze své, ale to už odmítla Matice s tím, že říká, ale my to nemůžeme takhle dělat, aby vy jste platil. Tak dochází k tomu, že on dochází k výzvě a upozornění na to. Jednak ti, kteří platí příspěvky, že si z toho řečeno dnešní terminologii nesmí dělat trafiku, kdyby zaplatili nějaký poplatek a pak dostávali celý rok zadarmo knihy, tak je vydána výzva, aby tedy se tohle to měnilo, dělá se sbírka, hrabián přispívá z vlastních peněz, reorganizuje Matici, dělá pravidelné schůze, kde se to vyhodnocuje a tak dál, ale často to si málo kdo uvědomuje, že zaplatí třeba honoráře za knihy, které se mají vydávat Matici stále České. Stále to vstupují jeho vlastní prostředky. Konec konců, kdo všechno vydal díky němu své knihy? A mimo jiné píše tedy přehled českých dějin, také moderní učebnici velice zajímavou. On to píše ve spolupráci s Palackým, se kterým se samozřejmě dobře znal a dává komplet to vydání k dispozici Matice České, aby to rozprodávala a veškerý zisk, aby šel tedy do její pokladny. Takže když v roce 1862 nastupuje, dostává tedy podnik, abych tak řekl, ve velmi špatném stavu. Když ho opouští, tak Matice výborně funguje a odhaduje se, že má asi 200 tisíc zlatých kmenového mění, což je obrovská částka ve zlatých, když to vezmeme. Prostě dobrá volba. Když máte problém, zavolejte Haracha. No a muzeum? Hrabě si uvědomoval, že muzeum
tak, jak dosud fungovalo, bylo sice výborné, ale pořád vlastně bylo v nějakém provizoriu. A byl to hlavně on se skupinou, jako byl Rieger a tak dál, kdo ve směmu prohlásil, že z Čech plynou na poplacích daňových největší peníze po dunajské monarchii, ale že z Čech také přichází nejvíc inteligence. A říká, ale jak je možné, že za české peníze se staví muzea, německá muzea ve Vídni a my takovou budovu nemáme. On říká, konečně bychom se aspoň tady měli sjednotit a nerozdělovat, jak se u nás většině děje v Čechách, a vytvořit tady ústav, který bude důstojně reprezentován taky krásnou a potřebnou budovou. Takže díky tomu pak se rozhoduje, že to už nebude, že se nebude hledat nějaká stavba, dejme tomu provizorní nebo skromná, ale že se postaví skutečně ten palác na Václavském náměstí. I když ho podpořila řada jeho přátel, tak třeba je zajímavé, že Rieger, který mu byl nesmírně blízký, tak říká, že má tak trošku strach, abychom tu budovu dokázali naplnit. A zakrátko po otevření budovy hrabě Jan říká, předkládalo se mi, že to nenaplníme, ale ona už je plná a budeme potřebovat asi další. Ale zároveň by Rieger pomáhal s tím pozemkem vlastně po zrušených hradbách a samozřejmě bráně, ne, čistě prakticky. Ano, ano, kdyby sám by to nedokázal. Šel ale do toho, ale bál se. No tak říkal jsi, jsme už dostatečně jako velcí naplnění, že to muzeum bude fungovat, a zjistilo se, že prostě potřebuje tu další budovu, jaký by se postavila ta jako první. Takže. Ale byla, a hrabě Jan byl právě v roce 1890 pro své zásluhy zvolen prezidentem Společnosti Muzea Království Českého. A tam se hrál velice důležitou roli, protože on tam vlastně opakoval scénář, a on opakoval několikrát v životě, že si řekl, tak dobře, ale my to tady musíme nějakým způsobem reorganizovat, to znamená pravidelné schůze výboru, musíme neustále vyhodnocovat finanční situaci, musíme nadále schánět finanční prostředky a tak dál a tak dál. Takže on tady rozjíždí tedy širokou činnost, dokonce dá na čas k dispozici své vlastní úředníky, aby pomohli, a dokonce sahá zase do těch svých prostředků finančních, aby zlepšil podmínky zaměstnanců muzea. To je velmi zásadní věc a to stojí pak tedy v čele muzea, když se v roce 1891 otvírá. Víme, že ve stejný den se tam zakládá také Akademie Česká, Hlávková. To není zase náhoda, oni se s Hlávkou znali samozřejmě, a my víme, že on tam roboval hlavně hrabě Jan ve Vídni za Akademii Českou, a dokonce se dochoval tedy krásný telegram, kdy sděluje Hlávkovi, že jeho veličenstvo císař mu sdělitě ráčil, že Akademie Česká je povolena, takže nebo schválena. A to bych mimochodem dal do výběrových řízení i dneska. Že ředitel veřejné instituce má být jako ten, pouze ten, kdo může zaručit, že v případě krize poskytne své vlastní schopné úředníky. V tom případě bych měl rezignovat na svoji budoucí roli ještě než tam nastoupím. Pak tam je samozřejmě ten osobní vztah, protože hrabě byl několikrát velmi oceněn samozřejmě. On říká, ale já a muzeum takřka jedno tělo jsme. To je nádherné. Mimochodem je taková perlička, když vstupujete do Panteonu, tak na pravém křídle dveří je v tom obložení datum 1890. Protože předpoklad otevření byl 1890 a jak pan doktor říkal, otevřel se 1891. A přesekávejte dveře. To zase přesekávejte dveře. A druhá věc je, i tehdy fungovalo to, že termíny občas prostě jako nejsou takové, jak si představujete. Ale je to ten důvod, to, že on stál v čele vlastně hierarchie toho muzea v okamžiku, kdy se staví budova a dostavuje. Ano, ano. Proč na té fasádě ta bysta, kterou tam teď budou dávat, nebyla tehdy, protože by to bylo byzantinské? Jednak si myslím, že on by si to nepřál. On by to určitě odmítnul, když byl k jeho 70. narozeninám napsán spisek o něm, o jeho zásluhách. Tak on vystoupil, že nesmí být rozsáhlý a že musí být limitován a že si nepřeje, aby za jeho života byly psány nějaké oslavné spisky, což je myslím velice pro něj příznačné. Ale zase uvědomme si objektivně, že on v době, kdy se zasloužil tedy obustování Národního muzea, tak to hlavní měl teprve před sebou. To znamená, že ten jeho historický význam se teprve naplňoval. Takže tohle si uvědomili naši předkové právě v tom okamžiku jeho smrti, kdy říkali, jeho zásluhy jsou historické a musí tady být jeho bysta. A po nějakých 100 a více letech jsme to konečně
naplnili. Ano, my s tím vděkem moc nespěcháme. Tak prověříme si to, jestli to opravdu... Ale zase na druhou stranu, když už jsme se toho dotkli, že se to teď otvírá, tak víme, že ta Vista je financována ze dvou zdrojů, ze sbírek a z financí Národního muzea. Já myslím, že to je krásné, protože těch lidí, kteří přispěli, je obrovské množství a najednou je vidět, že Harach, jméno Harach už jim něco říká a že dokážou ocenit. Samozřejmě on se exponoval v řadě dalších míst. Když už hovoříme tedy o Národním muzeu, tak bychom měli vzpomenout na další věci, že on pečoval třeba také o rozhojňování sbírek a našel jsem krásný dopis, kde on píše, že střelil krásného jelena, ale že ho posílá do Národního muzea nevyvrhnutého a to proto, aby pan preparátor věděl, jaké přesné proporce ten jelen má mít. Zase byl praktický v tomhle. Já jsem chtěl drobně odbočit, ale opravdu jenom drobně se dalším spíše poděkováním, protože mluvíme o Národním muzeu od roce 2023 a o tom o skvělém okamžiku, kdy ta Bista je s kombinací podpory Národního muzea a sbírky. Prostě je to vlastně spojení jako v tradici téměř hraběte Haracha. A já bych chtěl zmínit jméno doktora Pavla Muchky, pracovníka muzea a zároveň angažovaného v Matici, který vlastně je velkým motorem těchto aktivit a činností a je to obrovská zásluha, že vlastně se Pavlem Muchkou já moc rád spolupracuju a myslím si, že to byl takový můj ne protějšek ani, ale opravdu vynikající přítel a spolupracovník, protože my jsme se, myslím, v tom hledání velmi, velmi našli a podpořili a já bych se vrátil, můžu ještě chvíli k muzeu. On měl také poslední vůli. A tam odkázal tedy 10 000 zlatých nebo 20 000 rakouských korun, což byla obrovská částka. My pořád si neuvědomujeme, že 600 zlatých byl celoroční plat nižšího úředníka a tak dále. No. Ale zároveň dal muzeu k dispozici svou knihovnu tady v Jindřišské ulici ve svém paláci. A tam si Národní muzeum mohlo vybrat, co nemá a co potřebuje. Takže tady vzniknul fond Harach a ten dodnes tady existuje. Ta knihovna tady tedy také existuje a vím, že to má, ten fond Harach má přes 1000 položek, takže vidíme, že i v tomhle po Janovi tady zůstala velmi zajímavá a velmi noblesní stopa. Já bych se ještě zastavil u toho Národního divadla, které taky prostě jako, je takovým jako emblematickým momentem toho češství v druhé polovině 19. století. On tam měl jakou roli při vytváření Národního divadla? On jich tam měl několik, abych tak řekl. Ta první spočívala v tom, že on si, jak byl pragmatik docela takový v tomhle smyslu, říkal, my musíme změnit systém té práce, protože se to nějak moc nehýbe dopředu. No a byl v roce 1861 zvolen jednatelem sboru pro zbudování Národního divadla. Takže taky věděli, co dělají. Volejte Harachovi. A předsedou měl být kníže a byl kníže Schwarzenberg, jenomže Nedbach odjel na delší čas do zahraničí, takže fakticky to vedl hrabě Harach, proto ho asi o tu slovník dokonce uvádí jako předsedu toho sboru. Takže on se pustil zase do práce, umístil kanceláře toho sboru do svého pražského paláce, zase dal k dispozici i z části své úředníky a pustil se s obrovskou vervou do práce, jenomže ta verva se nelíbila moc ve Vídni a tak prostřednictvím hraběte Klamgalase mu přišel pokyn, ať se rozhodne buď, že bude nadále pokračovat v ultračeských aktivitách, ale pak ať svlékne uniformu, kterou rád nosil. Což byl samozřejmě pokyn, který jasně vyjadřoval, znamená to nemilost u dvora. Buď se vzdáš výsad, anebo budeš Takže on byl mezi dvěma ohni a bylo to dost složité. Takže on to, víme, konzultoval s Rígerem, s Palackým, se svými šlechtickými přáteli, Lobkovicem zejména, Klamartinicem a tak dál. A nakonec oni došli k závěru, že pro nás bude výhodnější, když on opustí to jméno jednatele, zůstane jenom řadovým členem sboru, neboť bude pro Národní divadlo pracovat dál, tomu nikdo nemůže bránit, ale zároveň si nechá otevřené dveře do Vídně, což pro tu českou stranu bylo samozřejmě nesmírně důležité, protože on jako velmi vysoký, on byl na úrovni té nejvyšší šlechty knížat, tak on měl otevřené v podstatě dveře k císaři a o to nám taky velice myslím, že to bylo jako z hlediska taktiky zvoleno, tak aby se nezavřely dveře ve Vídni a zároveň pokračovala aktivita. A myslím, že to bylo moudré rozhodnutí. Tam je snad zajímavá jedna věc, že František Josef I, když se to pak se k tomu vyjádřil, že on nikdy takový pokyn nevyslovil, takže se zdá, že to byla spíš iniciativa některé části té
české nebo německy cítící šlechty. Taky která, politika zákulisí, politika zákulisí nějaké tahy. A ono by to nasvědčovali fakt, že sám František Josef Víme přispěl na stavbu Národního divadla, takže on k tomu nějakou averzi určitě necítil. Dokonce na obě stavby. No a Jan se pustil do práce, samozřejmě konzultoval třeba některé ty kroky právě s Janem Eraziem Vocelem a chtěl vypsat cenu o nejlepší české drama. Jenomže ona už byla vypsaná, tak se dohodli na tom, že vypíše cenu o nejlepší českou operu. A to byl trošku malér. A nejlepší, to byl trošku malér a nejlepší texty k ním a nejlepší operní libreta. No když vyhlásil tu soutěž, tak se nikdo nepřihlásil, to bylo typické, protože ona sice existovala už, česká opera, to víme, ale byla opravdu v plenkách a jak to vypadalo tedy s českými librety, to byl tak ještě pořád velký problém. Chci dopsat nejlepší jednu českou operu. Takže ale nakonec vítěz byl. Jan to nakonec měl dost komplikované, protože nikdo se nehlásil, on to musel pořád prodlužovat, takže za to sklízel někdy i lehce ironický posměch. Něco ve smyslu, ale nakonec to nevzdal. A my víme, že nakonec přišla ta obálka také Smetanova, přišly i další obálky, přišla také samostatná libreta. A hrabě Jan neposuzoval ani hudbu, ani libreta. My možná vzpomínáme ten Nejedlovský výklad, který byl v tom filmu Z mého života, tak tam je naprosto nelogické, protože tam vystupuje hrabě Haraka, já nevím, kdo všechno, a strašně nenávidí Smetanu pro jeho Branibory, protože to je strašně revoluční a pro ně nepřijatelné. A pak ten Smetana dostává zlatou medaili, což je teda, nebo první cenu. Harak tak musí být ve filmu proti, ale zároveň ano, on musí být proti, ale zároveň to podpoří, což je nelogické. Ale samozřejmě se tam vynechává úplně jiná věc. Rabian jednak neposuzoval hudební kvality, ale ta komise došla k závěru, že ta hudba je vynikající. Jenomže nevědí, jestli už to je ta národní hudba, po které my tak voláme. Ale to nebyl žádný odsudek, ale Hrabian říkal, tak tam vynecháme tenhle ten odstaveček a Smetana to prostě dostane. Smetana to dostal, byl za to velmi vděčný, říká, tak já konečně na plodech svého ducha zbohatnu, dostal 600 zlatých, jen tak mimochodem, když byl vyprodaný dům tady, tenkrát ještě Prozatímní divadlo, tak on z toho měl 10 zlatých. Takže opravdu tohle byl příspěvek, který nebyl zanedbatelný. Ale jedna věc se samozřejmě v tom filmu Zanedlého nemohla objevit, že v té druhé porotě seděl Karel Jaromír Erben a ten se vyjádřil k libretu Braniborů v Čechách a zhruba v tom smyslu, že je to slátanina na kvap, pane Bože, rač nás zachovati podobných libret. Takže se rozpoutala veliká debata. Samozřejmě to on nemohl odsoudit Erbena, že jo. Takže to zase v tom filmu je strašně zmatené, ale ona se pak rozpoutala vášnivá debata, jak tedy vlastně s tím jazykem a přinesla opeře mnoho dobrého. Byť to někdy bylo možná trošku přes čáru, ty debaty byly vášnivé, ale tak to ten krát bývalo často, ale my víme, že ten strmý vývoj opery tady nastal i libret, když se podíváme na ta libreta. Tak je to nějaký dojdeme, start jako nové doby. Jo, a když dojdeme pak až ke Kvapilovi a Krusalce, tak vidíme, to je obrovský, obrovský posun. Takže to je další věc, kde Jan se hrál důležitou roli a pak samozřejmě pro něj obrovským svátkem byl 16. květen 1868, kdy se kladl základní kámen Národního divadla a on tam na něj poklepal. Aha. Poklepal za Matici českou a samozřejmě provolal slávu českému jazyku. Výborně. A to mě vede k jedné věci. My se tady bavíme o českých výkonech Jana Hraběte Haracha a myslím si, že mezi posluchači nebude málo těch, kteří ho znají jen z jedné jediné životní role. A já se, když jsme se bavili o filmu Z mého života, tak se zeptám, jak se vám líbí film Krakonoš a lyžníci? Ten film je pěkný. Musím říct, že jako film je to koukavé, ale bolí mě to, on se tam sice se jmenuje Weinrich, nebo tak nějak to aspoň natolik byli. A samozřejmě, ale je to nepochybně tedy Hrabě Hara, který jsem přivezl první lyže a neumí pořádně česky. Což je tedy opravdu protože hodně kruté. Protože za normalizace Hrabě ve filmu já vám můžu němčit. Snést okamžitě řadu a řadu dokladů. Moje milovaná řeč mateřská
jazyk československý nebo jazyk český. To opakuje pořád a pořád a skutečně na tohle dbá a podporuje všechno, co je české. On znal 6 jazyků, to je přirozené, samozřejmě, ale tu češtinu opravdu považoval za svou mateřštinu, takže myslím, že tohle ale souvisí přesně s dobou vzniku, protože vzpomeňme si na strašlivé krkonošské pohádky, kde nejposlednější děvečka je ta nejlepší a samozřejmě baron je ten nejhorší. Ona to, s ryčným to, německým jménem. Ano, samozřejmě, Trautenberg a tak dál. Je to žije rod Trautenbergu v Bavořích dnes? Ano. Byli v Čechách, už jsou ano, v Bavořích. Ano, ano. A je to o to horší, že Marie Kubátová, na jejíž vlastně motivy to bylo psáno, na to napsala mnohem, mnohem kultivovanějším způsobem. Takže samozřejmě tam vidíme zase to strašlivé schéma, jak se nám vnucovalo. Takže hrabě Jan. No, ale nicméně není tam trošku přepsaný i nejen v té roli toho němčení, což samozřejmě víme, že je nesmysl. Což se ale u něj nedělo, protože ono vidíme třeba tak u nás na zámku v Jelemnici, máme třeba jídelní lístky a ty jsou české. Takže ale i v tom vnitřním přepisování odkazu nebo toho výkonu hraběte Haracha i v tom vyprávění o těch prvních lyžích. To jsou první lyže pro jeho lesníky, ale wrestler Ořovský už před 5 lety tady jezdí na lyžích. A chápu, že další průkopník jako lyžování v Čechách by se trošku blbě pro ten český nacionální koncept nesl, protože se jmenoval Otto Forwerk. Takže tam asi jako říká, že Otto Forwerk přivezl lyže do Čech. Tam je úžasná, divně, ale tam je totiž úžasná věc. Hrabě Jan v povědomí zůstal díky jediné věci, že přivezl do Čech první lyže, což není pravda. Což není navíc pravda. To je půvabné, že díky tedy omylu se udržel trošku v povědomí. Ale na druhou stranu my vůbec nevíme, kdo přivezl první lyže. My víme, že Josef Ressler Ořovský tedy založil, je měl a že v roce 1887 tady zkoušel lyžovat na Václavském náměstí. Víme tedy, že to zbudilo tenkrát, jak on píše, tedy docela posměch, že to pak v tichosti radši uklidil. Ale my taky víme, že fungovalo i dneska, kdybyste lyžoval na Václavském náměstí, to by dělal posměch. On tady měl 12 lyžařů, protože o to nebyl zájem. No a v té době hrabě Jan tedy přiváží nebo vidí lyže v Christiánii, to dnešní Oslo, a tam ho informují o tom, k čemu je to dobré, že by to bylo užitečné pro jeho lesní dělníky. Ale tady musíme si uvědomit jednu věc, Jan všechno dělal v systému. Ano. A on byl tedy velkým propagátorem turistiky, protože on říkal, no to je přilepšení pro hory, hrali. My tím víc počeštíme krkonošské hřebeny, přineseme docela slušné peníze a tak dál a tak dál, upevníme vlastenectví. Tak to všechno si uvědomuje a proto, když vzniká tedy klub českých turistů, tak on záhy vstupuje do druhého mimo pražského odboru v Jelemnici. A to je veliký příslib. Tam je tím hybným člověkem Jan Buchar, vynikající osobnost, ale sám Buchar konstatuje, nebýt hraběte Jana, tak bychom mnohé věci neměli a některé bychom měli jenom spola. Takže zase tam je turistiky, tam Haracha. Cesty, které vybudoval hrabě Jan, dodnes používáme. Rozhledna na Žalém patří k těm nejpopulárnějším, postavili hrabě Jan stejně jako vedlejší restaurace. A teď bych mohl jmenovat dál a dál. Ale já jsem říkal, oni tady měli nějaký program, k čemu má turistika sloužit nejenom k té rekreaci, ale ona má zároveň posílit nějakým způsobem ekonomicky ty západní Krkonoše, ty jeho chudé horály, jako to píše. A proto oni hledají taky možnost, co také s tím zimním obdobím, které v podstatě nevyužité, to sáňkování nemohlo hrát velkou roli. No a teď najednou se tady objeví lyže a to je ten blesk toho čistého nebe, který ukazuje, tak my tím tedy usnadníme přístup našim dělníkům do lesa, ale zároveň se na tom dá taky jezdit, závodit a tak dál. Takže hrabě Jan činí velmi moudrou věc, když mu přijdou ze zahraničí první dva páry lyží, tak je předává řemeslníkům a říká, zkuste podle toho vyrobit lyže stejné kvality. Mají s tím veliké problémy, ale dokážou to. A co je důležité, jeden pár dovezených lyží stojí 11 zlatých a 60 krejcarů. Což byla velká částka. Ty domácí, ty první, které byly vyrobeny, byly přesně za polovic, tak to bylo úžasné. A teď začínají se distribuovat ty lyže jednak mezi lesní dělníky, ale vstupují do toho měšťanského prostředí a začíná se rozvíjet jako sport. A teď dochází ke kontaktu Prahy, Jilemnice a tak dále. A z toho lyžování se stává opravdu záležitost velmi významná a vzniká to, co dneska známe jako zimní sezonu, která vlastně krásně doplňuje ten program Jana Buchara, samozřejmě
kromě hraběte Jana a tak dál, takže jeho podnět v tomhle případě taky sehrál důležitou roli. A zas, kdybychom se podívali, tak zjistíme, že on ale podporoval i závodní lyžování. No a takže... tím se obloukem dostávám do Národního muzea, kde je teď nově otevírána výstava o českém lyžování a českém svazu lyžování od začátku až do dnes. Celý nějak do sebe zapadá, zase to jistě nebude náhoda. Zase vrátíme na cítíme zase to jeho podporu. Ostatně, tady myslím je důležitá jedna věc. Hrabě Jan byl prvním čestným členem klubu českých turistů. Nesmíme zapomenout, že to první lyžování vlastně také se odvíjelo na půdě klubu českých turistů. Ale v roce 2005 byl znovu přijat do síně slávy české turistiky. To znamená, že turisté se zase k tomu přihlásili zpátky a ukázali, že tenkrát to nebyla nějaká slušnost nebo nějaká nějaký výraz úcty k vysoce. Jenom, ale ano, myslím, že ano, to má obsah. Ano, kurtoazie, přesně jak říkáte, ale že to bylo míněno velmi poctivě. A když už tedy hovoříme u té turistiky, tak se dostáváme k další velmi důležité věci. A to je tedy ochrana přírody. V roce 1904 hrabě Jan na vlastně tom jižním svahu Labského dolu a na strmé stráně vyhlašuje první krkonošskou přírodní rezervaci. Je to vůbec první přírodní rezervace v celé severní polovině Čech. On proškolí samozřejmě svůj personál, on tam za své peníze dodá také dozor a tak dál a říká, my musíme ukázat a těm současníkům, co tady máme za poklady a uchovat to také pro naše potomky, což je velmi důležité. A pak zase se ještě připojuje k další iniciativě, že by se měla založit takzvaná botanická zahrádka, protože nesmíme zapomenout, že turisté nebyli zkušení, oni nevěděli, co v horách mohou a nemohou, a tak on nechal vybudovat tedy zahrádku, budoval je hlavně Jan Buchar zase, nejdřív u Labské boudy, ale tam se ukázal, že jsou velmi tvrdé podmínky, takže to přesunuli k Martinovce a tam potom tedy vznikla veliká botanická zahrádka, kde bylo několik tisíc rostlin, takže to bylo velmi zajímavé. Ale zase velmi příznačné. Hrabě Jan zemřel v roce 1909, jak víme, a v tomto roce byla ta zahrádka plně zabezpečena finanční. Příští rok na ní nepřišla ani koruna. Takže vidíme, jakou roli tady hrabě Jan sehrál. Takže i ta ochrana přírody. No a samozřejmě s tím pak souvisí také ale rozvoj dopravy. Ale ten nebyl záležitostí jenom turistickou a krkonošskou. Já se vlastně už po tomhle tom všem nedivím, že letošní rok byl vyhlášen rokem harachu, protože jako máme jednoho a byli bychom stačí to na několik podcastů. Ano, na několik podcastů, takže... Skvělý výkon. Děkujeme. Děkujeme panu doktorovi a jsme rádi, že vracíme pan doktor a lidé kolem něj a další vrací haracha do veřejného prostoru. A my tomu a to maličko, takže doslova. A maličko tomu přispějeme. Protože ta bysta bude fyzicky. Na fasádě. Tak jo, hezký den všem. Já vám moc děkuju. Děkujeme. Jsem rád, že jsem se s vámi mohl tady sejít. Děkujeme. My děkujeme.